Vítám vás u Shogun The Total War. Je to bitva proti nováčkovi na prvním bronzu. Já se svým už goldovým avatarem klasického Shoguna. Právě jak říkám, zmiňuji proti nováčkovi. Vzal si poměrně zajímavou armádu a dost nemile ji použil. Nemile samozřejmě pro něho. A akce je docela rychle, já představím tak rychle vlastně moji armádu, jeho se vlastně kukneme hnedka. Zde v lesíku mám schované samurové snodači, jedny bojové mechy s naginatama, všechno mám více méně čerství až na ony, tedy dlouhé jary, který jsem si sem vzal na schvál, tak nějak trošku jsem tušil, že si opone nebude trošku zbrklejší. A přece jenom, když uvidí Ashigary, jestli si to přece jenom nebude chtít vybít na nich. Což se mimochodem taky stane. Tady za dlouho sami uvidíte. Já tady dělám přepravu tady pro něho takovou menší linii. Já už jsem měl ale trošku jakoby obavy. Naštěstí se pár výstřelů podařilo. Já dávám kopí formaci. Stahuji si je. Aha. Tady uvidíte ohromnou sílu právě této jednotky. Právě mi odhalil moji skrytou část armády v lese. Naštěstí na to nějak úplně skvěle nereaguje. Já své tady mnichy snažím dát to nějaký trošku formace. Díky tomu, že jsou v lese, tak budu mít malinko bonus proti kavalérii a taktéž je to jenom lehká kavalérie. Jeho jízda, která se tady vrhla na mý píky, vlastně už prchá, neměla opravdu žádnou šanci. Vrhám do toho i nodače, protože moje lehká kavalérie je stejně dobrá jako jeho. Samozřejmě mám, koukám, že on má taky bonus na útok na kavalérii, což se divím, na tomhle nízkém ranku nebo levelu, ale tady zase to. Všimněte si, jak vlastně on natočil přímo na ty kopí. Dělají chcíp, chcíp, chcíp a jdou ze hry. Taktéž jsem měl trošku do boku už své muškety. A víte, že tady mají docela pěkný prostor ke střelbě. Jsou taky pěkně z boku, takže budou moc podpořit i mé. Právě Ashigaru s dlouhými jary. A teď tady z toho vznikne taková válka Ashigaru. Takový jeden problém, který tady udělal. Postila jednotku po jednotce na ty dlouhé jary, takže tímhle mu děkuju, že mi pomáhá na expit. To mi dělá celkem radost. Avatara si drží hrozně daleko. Útišníky má hrozně daleko. Tamhle má svoji lehkou kavalérii, kterou obsazuje do John Luku. Nechápu proč, v tuhle chvíli on nemá tolik útišnických jednotek, aby ovlivnil jakkoliv nějak extrémně své jednotky. Dobře, i pro ty Ashigary by se to hodilo, ale pochybuji, že to bude mít nějaký velký vliv. Ty útišníky určitě by potřeboval právě zde. Já ty jeho útišníky nemám jak ohrozit, když by u toho drželo nějaká kopí. Samozřejmě to on nedělá a já se zbytkem své lehké kavalérie mu tuto jednotku právě rozprášil. Čili zde mám docela jako nějak nepobytý měchy volný. Přesouvám sem samuré s nodači, aby mi kryly tady moje samuré s mušketama. Ty si tady v klidu střílej, mají pěkný den. A Ashigaru Himayary jsou prostě evidentně úžasný cíl, na který chcete pořád útočit. Samozřejmě čelně. Tentokrát to tedy zkusil samurajma, tady byl docela pěkný kill, kdy se Ashigar vykašlal na to kopí a prostě ho bolo katanou do krku. Víte, jak máme ještě trošku výhodu toho kopečku, ten tady prostě nemá vůbec žádnou šanci. Tady jsem to s tím hnul, protože jsem si nevšiml té kavalérie, jsem se věnoval tomu tam na druhé straně. Ale zrovna asi teď jako už není třeba se extrémně toho bát, víte, že prostě ta jednotka udělá jenom chcíp, chcíp, chcíp a je po ní. Je konec. Já si taktéž navíc držím zde avatara. Ten děsí nepřátelé, čili působí to na morálku.
Já už tady dělám takovou vyrovnější linii. On má tady ještě nějakou přece mladkou kavalérii. Vrhám do toho nadače, aby mi nepraštěli do těch mušket. Vidíte, že to má úplně decimující účinky. Tady jsem ho chtěl trošku spíš nalákat ke své armádě, nebyl jsem si jistý, jestli ta lehká kavalérie bude úplně schopná něco udělat s tím avatarem, ale jakmile tady už hezky pěkně bliká, tak je víceméně jisté, že je po bitvě. Postupující jednotky ovlivňovaly už i tak váhajícího generála, a nebo avatara, bych byl přesnější, a víte, že je po bitvě. V tuhle chvíli není co řešit, rychle si ukážeme statistiky a nebudeme to rodit. Máme zde oni statistiky, vidíte, že ten poměr prostě těch zabití prostě nastoupených jednotek a podobně byl takový nevyrovnaný. Tady dlouhý jary, naprosto bez řečí, zasloužený killy, prostě poslal na to jednotku za jednotkou a na to jsou právě ty chlapíci jak dělaný, to je prostě hold jednotka, je to prostě taková ohromně silná japonská falanga. Tímhle tě neprojdete, šilně nikdy. To by musel být neveteránská jednotka, abyste tím nějak prošli, nebo na to nahnat miliardu nodačů. A i ty budou mít extrémní potíže. Jak víte, že lehká kavalér se něco narabala. Oni samurajové s mušketami, když se dobře někam postaví, sami vidíte, že ty si naberou svý. Jinak bojový měši, samurajové, znači banzai, ani Warcry jsem nepotřeboval. Warcry jsem tu měl pro ten případ, že jak můžete vidět, byla to je celkem Ashigaru armáda, až na velký dav teda lehký kavalérie. Takže kdyby to bylo takový spam těch Ashigaru z jary, vrno do toho nodače, postřílet, načítě prostě tím těma mušketama, nechat to chytit dlouhý jary, praště tím do boku nebo do zad. Máte to vyhraný. To je asi tak, co bych tomuhle řekl o Wall of the Pikes, ne docela kamaráde. Samozřejmě byl to nováček, tady nebudu žel nad tím jak jako polemizovat nebo něco říkat. Ať se určitě snaží dále. Já děkuji za sledování a mějte se.